It's not the end. Nice. Maybe it's already. That's fine, I won't put it up. Okay. In the Baltic to Trieste in the Adriatic, an iron curtain has descended across the continent. Behind that line lie all the capitals of Central and Eastern Europe. Warsaw, Berlin, Prague, Vienna, Budapest. This is Stalin. Russians invaded and occupied us. Pozor, zakruta!
change your blue back. Tato znělka patří ilegální rozhlasové stanici, která je nástrojem podvratné a špionážní činnosti. Korouhly státu je emblém s kilotínou. Volají třeba, ať je Herta, nebo když volají, ať je Havel. Já se svojí touhu posvobodit. Já jsem se stal s hodou mnoha různých okolností takovou trošičku symbolickou jakousi postavou, že moc lidí si myslí, že já vyřeším všechny problémy za ně. Cene 15 pracovníků kulturní fronty svými podpisy stvrdilo svůj souhlas s politikou komunistů. Pohrdáme těmi, kdo v neskrotné píše ješitné nadřazenosti, sobeckém zájmu nebo dokonce zamrzlý peníz se kdekoliv na světě. Město duchu. Město Náš televizní štáb sledoval dnes na Václavském náměstí v Praze, jak se několik skupin protistátních živlů pokoušel provokaci. Chtěli zneužít 20. výročí nesmyslné sebevraždy studenta Palacha a vyvolávat protisocialistické emoce. Přeplněny občany Německé demokratické republiky, včetně Marky. Mr. Gorbachev, tear down this wall. Thank you.
domů, věrnost Československé socialistické republice. Socialism. Národní hymna Miláčku. National anthem. Thank you.